Yoga challenge. Takže jsem Alža a teď je Petty. Petty. Petýce. Stav. Pojď. A pojď. To mi křepla noha. Hele, nemáme obrázky, takže vám to ukázat nemůžeme, ale nejdou nám jakoby načíst. My to dělají. Skřupnu tou nohou. Když se radši, je to úplně... A ty to skřup. Ne, prosím, já to nedám, když si... Tak tady to už není, jo. Šupe noha. Zase jeden další. Bacha. Já to nechci jako nějak vyšlapnout. Šlapni. Je. Práva. Teď konc toho ježka takovýho. Běž dolů. Tak jo. A zkus se do Aby mě klubíčka. nekřupnu. Zkus se do klubíčka. Já prostě budu říkat ježek. Ježíšku. Pána. Teď jsem malo spadla. Ale někdo mi volá. To je teď jedno. V dobrý chvíli. Lenka. No, tady i ty. No. Jsem tam furt. Já to včera viděla. Šus Velivonko. Jo. Hej, ona její se vyhrávala jenom kvůli tomu, že dávají v televizi Karlík a to tohle na čokoládu. Když taky dávají Petřina a Petranovi. Tak jo, jdeme. Bomby. Jedu bomby. Spadla to. A teď si jdeme poslední. Letadýlka. Já jsem tě zašla, taky mi to je. Jedno líto. Počkej, ještě ne, počkej. Zkus natáhnout aspoň jednu nohu. Já líto. Au. A i tu druhou. Nebo počkej, já tam dám radši dvě. Au, dej to na břicho. Fakt, nebude ti to bolet? Ne. Pojď. Tak tady yoga challenge. Jestli se vám to líbilo, like a